Prezident republiky Ghana dr. Nkrumah navštívil počas svojho zájazdu do Československa prezidenta našej republiky Antonína Novotného na Pražskom hrade. Obaja štátnici si srdečne pohovorili o ďalšej spolupráci medzi oboma národmi. Na druhý deň odprevadil súdruh Novotný doktora Nkrumaha do závodu ČKD Stalingrad. Vzácneho hostia z ďalekej africkej krajiny zaujali najmä pojazné meniče elektrického prúdu a autožeriavy. Pri prejavoch oboch štátnikov vyjadrili zhromaždení robotníci solidaritu s národmi Afriky, s ich bojom proti kolonializmu a za oslobodenie. V severočeském kraji u Tušimic stavíme naši největší tepelnou elektrárnu. A jako všude v republice, kde se rodí význačná díla naší výstavby, tak i zde pomáhá mládež. Pracují tu rádi. Vždyť je to jejich stavba, stavba mládeže. Zatím je zde 250 mládežníků z celé republiky, ale na tak velkou stavbu to nestačí. V současné době potřebují nejméně 70 dalších, zejména mladé tesaře, železáře, betonáře, bagristy a buldozéristy. Po skončení stavby mohou zde mnozí zůstat natrvalo. Dostanou komfortní byty a budou mít možnost dalšího studia na průmyslové škole v Chomutově. Záslužnú prácu robia pracovníci závodu Dunaj Váh. Okrem usmerňovania toku Dunaja, budovania hrádzí, ktoré zabezpečujú dostatok vody pre riečnu dopravu, bagrovania a odstraňovania nánosných pieskov, vyťahujú i vraky remorkérov potopených tu koncom druhej svetovej vojny. V týchto dňoch odpratáva skupina potápačov z Dunajského dna, neďaleko Komárna, chorvátsky remorkér. Vrak musia pod vodou najskôr rozrezať. Jednotlivé kusy sú veľmi ťažké a objemné. 100-tonový plávajúci žeriav je im preto nezbytným pomocníkom. Je to ťažká a pomalá práca. Ale po vyčistení Dunaja od posledných neblahých dôsledkov minulej vojny bude mať Dunajplavba voľnú cestu bez prekážok. Německo roku 1945. Národ poražený na vlastním území válkou, kterou němečtí fašisté vnutili jiným národům. Nacismus byl poražen a zdálo se, že Němcům zůstalo trpké ponaučení. Kolik žen, matek a otců se ptalo tehdy po bližším osudu mrtvých vojáků. Němci v prvním roce míru. Ale zůstalo mezi nimi ještě hodně těch, kteří si z porážky ve 2 posledních světových válkách ponaučení nevzali. Na 4. takzvaném mírovém setkání navrátilců v Mnichově žádá západoberlínský starosta Brandt atomové zbraně. Pro koho? Pro mírovou politiku německé spolkové vlády? Pro kancléře Konráda Adenauera? V každém případě však pro nacistické generály. Bizerta, mesto v Tunise. Bizerta, prístav v Tunise a oporný námorný bod a vojenská základňa Francúzska. Zvrchovaný štát Tunis chce svoje územie späť. Dostal však vojnu. Francúzski výsadkári a legionári rozumejú svojmu remeslu, najmä ak majú dostatok amerických zbraní. Ale tuniský ľud chce len to, čo mu patrí. Avšak Francúzsko nechce ustúpiť z dobitých pozícií. Zbúrané mesto a 1000 mŕtvych. To sú skutky tých, ktorí nechcú odzbrojiť, ktorí nechcú mier.
Kovových koulí do mlýnů na rudu je zapotřebí stále víc. V sovětském závodě Azovstal dosavadní složitou výrobu zautomatizovali. Žhavou surovinu dopravuje pásové zařízení až k válcovací stolici. A odtud se už kutálejí hotové výrobky. Automatizací celého pracovního procesu zvýšili novátoři Azovstalu produktivitu práce 10krát. Tímto příkladem správné komplexní automatizace zdraví 22. sjezd Komunistické strany Sovětského svazu a přispívají k uskutečnění vítězství komunismu. Tohto roku už po 7. raz sa konal v Přerove celoštátny výstavný trh plemenných zvierat. Prehliadka chovateľskej práce našich jednotných roľníckych družstiev a štátnych majetkov prebiehala pred zrakmi 10 000 záujemcov a odborníkov. Plemenné lipické kobyle zo štátneho ústavu plemenárskeho v Topolčiankach sú jedny z najlepších v Európe. Jeden z víťazov, štvoročný bík Primus z JRD Hnátnice, váha 1000 kg, cena 40 000 korún. Ve španělské Pamplóně chovají také bíky. Ne však pro zušlechtění stát, ale pro zápasy s toreadory. Tentokrát vidíme divokou koridu přímo v ulicích města. V aréně předvádějí desítky amatérských toreadorů své umění, hraničící přímo s hazardérstvím. Při těchto tradičních slavnostech není o úrazy nouze. Letos byly pouze 2 vážně zranění, nepočítáme-li ovšem tyto 2 bíky. Tohoročné majstrovstvá Československa v plávaní prebiehali v bazéne Bratislavského štadiona na Tehelnom poli. Finálová plavba na 100 metrov voľný spôsob ženy, v ktorej favoritky sú plavkyne Ostrá, štartovný blok 4, Ragazová 5 a Tobišová 6. Ako prvá na obrátke je Ragazová zo Slavie Bratislava. Pred cieľom sa obraz preteku nemení, len druhé 2 pretekárky sa snažia dostihnúť vedúcu Ragazovú, avšak neúspešne. Víťazí Ragazová zo Slavie Bratislava časom 1 minúta 9 sekúnd. Týmto získava prebornícky titul pred Ostrou z Brna a Tobišovou z Bratislavy.